se připravte, pozor, teď. A říká se, co se říká, Makronka se pane říká. Makronky je jméno naše, ze soupeřů zbyde kaše. Bojujeme se, nebojíme, čím jeho hned popravíme. Tusky máme všichni rádi, jsme jí velcí kamarádi. Dáte si k nám kafičko, bude vám blbě maličko. Je v nás totiž hodně cukru, přiberete hodně tuku. A fobii máme furt, z toho máme noční můru. Letos je to skvělý tábor, vyvěsíme tu náš prapor.